tam měli prostě v Hamburku nařízení, že teda kále do potoka se nesmí ve středu třeba, protože se bude vařit pivo. Jo. Lítači byli zhruba před 400 lety. Lítači? Mhm. To je asi, že tak vlastně fungovalo. To asi myslíš vlastně to vaření po střídě. Říkal teda, že ty sudy musí jako extra do nich jako dávat ty kvasnice, aby to bylo opravdu kální, jako ukazovali vzorek a to bylo opravdu úplný bahno. Jo. A pak ty lidi jako řekli, dobrý, tak tohle jako to správný kvasnicový. Že bychom přišli někde do středověku do hospody a že by si tam vybíral, jako, že chceš teda IPU, anebo jako, tak to svědnický. Jako. Takže já jsem prostě zavolal, řekl jsem mu, odkud kam jedu vodu. A on mě začal vyjmenovávat ty obce a začal, kde byly ty pivovary. Přátelé, dobrý den. Vítám vás u Osobnosti piva, dnešního dílu, kde je teda Honza Grmela a David Janda. A máme tady dneska hosta Filipa Vránu, tiskového mluvčího Mendelu a pivního historika. Zdravím a přeji příjemný poslech povídání o pivu. Filipe, kdybychom tě měli představit našim divákům, co bys o sobě řekl? Jak bys se představil pro ty, co tě třeba neznají? Tak jako pochopím, že je to poměrně složitý, protože já jsem vzděláním historik, který se vrátil k té své zálibě historii vaření piva, nebo vlastně historii jednotlivých pivovarů, ale ta cesta byla poměrně složitá, protože začal jsem genealogii rodiny a pak jsem si jednoho dne, už nevím proč, vyfotil pivovar v Kyjově a pak už jsem si fotil jeden pivovar za druhým. A jak je to asi dávno? No kolik ti bylo, můžeš říct, to je nejlepší? Kolik mě bylo, tak minus 12, takže minus 12 let, tak předpokládám, že by to mohlo být tak kolem těch 33 let. A v tu dobu už byl ten odstup od toho studia na vysoké škole už poměrně značný, takže po té historii se mi dost týskalo. A propadl jsem tomu velmi jakoby rychle, takže mě to úplně pohltilo a dodnes mě to baví. No a propojení vlastně s prací, dělal jsem novináře dlouho, tam jsem samozřejmě psal i o pivu a pak jsem přešel na tu druhou stranu barikády a teď jsem tiskový mluvčí Mendelovy univerzity v Brně a výhodou Mendelovy univerzity je, že vychováváme sládky a tady na té varně se učí vařit první pivo, takže můžu říct, že ta symbioza záliby a práce je teďka takřka ideální. A není-li pivo, máme i víno. Teďka jsem to přesně chtěl říct, že v podstatě tady se, co se týče kvasného dá úplně všechno dělat. Je to výborný a jsme vlastně středně velký vinařství a mini pivovar zároveň. Já jsem nad tím přemýšlel a v podstatě, Filipe, neznám nikoho povolanějšího v Brně, kdo vlastně rozumí pivovarům tady u nás ve štatlu. Tak určitě je nás víc, ale řekl bych, že ten můj záběr je možná nejširší, protože jsou tady odborníci, třeba Petr Holub z Národního památkového ústavu, který je velmi zdatný v té historii a určitě i v konzumaci, ale řekněme, že to dělám asi nejdýl z těch lidí, kteří to berou vážně, kteří chodí do archivu, píšou knihy, tak ono je nás vlastně celorepublikově pár, kteří se nespecializují jenom na to jedno místo a objíždí to vlastně po republice. Moje teda specializace je, řekněme, protože vlastně to množství těch pivovarů bylo enormní v historii, tak je víceméně především teda Jižní Morava a Vysočina, ale když vlastně se chci orientovat v těch objektech a mít to srovnání, tak nelze to dělat jinak, než prostě jezdit a navštěvovat ty areály. Takže moje manželka už viděla několik desítek a stovek pivovarů nedobrovolně a já teda dobrovolně, možná i přes tisícovku. A kolik jich tady třeba bylo na Jižní Moravě? Že ty jako vím, že pořád hluješ nová a nová tajemství pivovarské scény v historii. Tak to nejzajímavější pro mě i pro ty kolegy je vlastně v tom terénu objevit ten dům, co z něho zbylo, nebo jestli z něho něco zbylo, takže se orientujeme podle historických map, kde
Někdy je to místo rovnou popsané, takže pak je to jakoby jednoduchý relativně, že si srovnáš ten, tu historickou mapu s tou současnou a podíváš se na ten dům, co z něho jakoby zbylo. A mnohem horší situace je, když to v té historické mapě popsané není, takže vlastně předpokládáš, který z těch domů často vedle nějakého šlechtického sídla by mohl být pivovarem a hledáš nějaký sklep nebo zbytek té architektury, která by pro to místo byla typická. Takže kolik jich bylo? No, desítky, spíš stovky, protože já jsem zmapoval poměrně podrobně jeden okres, Znojemsko, a tam jsem napočítal kolem 40-50 vlastně míst, kde se vařilo pivo, a to se bavíme o těch místech, o těch sídlech, ale když bychom vzali třeba jenom Znojmo, tak vlastně diváci třeba budou znát to jméno Hostan, že jo, piva, tak to byl sládek ze středověku a vlastně z toho soupisu těch majitelů jednotlivých domů, tak tam jich bylo více než 10 jakoby sládků, kteří měli vlastně pivovar, což bylo vlastně typické v historii, a dneska se to vrací, že když vezmeme třeba Brno, tak už máme více než 10 pivovarů, řada z nich je v centru a historicky taky bylo několik menších pivovarů v tom centru. Tak spočítat se to nedá, protože toho je tolik a museli bychom vlastně projít každý ten okres jeden po druhým, ale jsou nějaké přehledy z konce 19. století, kdy řekněme každé větší městečko, každé pro laika, aby se dalo říct, každá ves se zámkem měla i ten pivovar, měla mlýn a podobně, což jako plynule patřilo k tomu šlechtickému hospodaření. A vlastně v posledních letech je takový moderní nazývat pivovary, který nemají vlastně vůbec nic, létající, nechají se někde něco vyrobit. Za mě to je vyloženě jako jenom nákup prodej v dobrém slova smyslu. A já jsem třeba dopátral se v běžných dostupných médiích to, že lítači byli zhruba před 400 lety. Lítači. Mm-hmm. To je asi, že tak vlastně fungovalo. To asi myslíš vlastně to vaření po střídě v těch městech, to znamená, měl řekněme dům na náměstí, na který se vázalo právo várečné, a tím pádem jsi mohl vařit pivo a to potom prodávat, ale neměl jsi vlastní pivovar. Jo? Byl jsi takzvaný nákladník, to nákladník, znamená vlastní náklad. Snechal v tom, v některém z těch funkčních pivovarů si uvařit tu várku a tu si potom prodat, zaplatil sládka jako řemeslníka, který ti to provedl, takže v podstatě to je asi tohle srovnání sedí. No. V posledních měsících na Facebooku frčí skupina Pivní bizár a zbytek už si nepamatuju. A kdy byl nejbizarnější pivovar nebo místo, kde jsi řekl, tady je pivovar, respektive nějaký starý historický? Tak to, kdo má načteno ty pivovarské knihy Pavla Jákla, což je vlastně nějaká jakoby modla, dnes již teda bohužel nežijící, tak on tam upozorňuje, a nejsem teď schopen říct ten název té vesnice v jižních Čechách, ale byl jsem tam, takže poměrně smutný příběh, kdy z pivovaru se stal kostel. A vlastně když stojíš teda v tom objektu, nebo já jsem nebyl vyvinit, že bylo zavřeno, tak nebyla mše. Tak vlastně vidíš na těch klenbách, že ty klenby jsou níž, jo? To znamená, jestli to bylo nějaké humno nebo spilka, to nevím, protože jsem nebyl vevnitř. A v opačný případ, v našem případě ten pozitivnější, takže řada lidí snad zná svatou Zdislavu, která je teda pochovaná v Jablonem na Liberecku, takže asi 100 metrů od toho kláštera, kde ona je pochovaná, je ta její lebka, tak bývalý teda farní kostel, který vyhořel, a právovarečné měšťanstvo si zakoupilo tu ruinu a přestavilo ji na pivovar. Takže ve věži byla hvozd, v presbytáři, kde je teda kněz a modlí se, tak je varna, nebo byla varna, a po schodech dolů se dostaneš jakoby do sklepení, ale vnějškově to má dojem toho kostela. Takže je to, a je to víceméně ruina, ale je to, myslím si, že jako dost solidní pozoruhodnost, a bizár to rozhodně je. Kouzlo toho, co dělám, je vlastně užít si to místo. Pro mě je mnohem zajímavější prolézt si ruinu, než teda něco krásně opraveného, nebo
vlastně předělaného na teda nějakou klasickou konverzi, které jsou teď jakoby běžný, že pro architekty je docela zajímavý přestavit historický objekt a pak je teda na té úctě k tomu místu, co tam z něho nechá, co ne. Jo. Příklad z Brna, sedíme v Brně, takže Jehnice, poslední pivovar, který vlastně na území dnešního Brna vařil ještě za druhé světové války po Starobrnu, tak dlouhodobu to byla ruina. Pro mě velice zajímavá, dalo se to projet, by tam zbytky technologie, fotil jsem si tam sklepy a jednoho dne jsem se tam potkal už s těma bouracíma strojema. Takže jsem čekal, co z toho zůstane a jestli je to jako z mého pohledu naprosto jako nevkusná záležitost, která měla velkou historii a je to předělané nabity vlastně v té snaze toho developera co nejvíce maximalizovat, vlastně využít to území na ten výsledek. Jo. Filipe, když bychom měli zůstat u pivovaru tady v Brně, jak to vlastně historicky s těma pivovarama bylo, když byste měl třeba seřadit podle významnosti nebo podle velikosti, jak to tady fungovalo? Tak když se to vzali úplně z té historie, že o zakládání Brna, tak ono to v té zakládací listině 1243 není výslovně uvedeno, protože ty pivovary už byly něco jako samozřejmého. A jsou tam uvedené sladovny, které jsou jakoby vykázané za hranice města, aby nehořelo v tom vnitřním městě, protože často se to stávalo, pak vyhořelo třeba celé město, takže král Václav vykázal sladovny za hranice města. A je to, jak jsem říkal, že vlastně to u těch historických měst to všude je stejné, jo? To znamená, bylo tam několik menších pivovarů, které právě ten Petr Holub se nějak pokusil zmapovat, mám pocit, že jich tam našel asi 8, jo? Na různých místech, často to bylo ve dvoře někde měšťanského domu. A sladovny teda byly mimo hradeb a pak postupem doby už se to ignorovalo, to opatření, a dostali se do vlastně toho vnějšího oblouku těch hradeb. To znamená, v Brně to bylo třeba, jak je dneska hotel Barcelo, tak byla horní sladovna. No a tím, že šlechta začala vařit pivo a stalo se to samozřejmostí od 16. století, tak se ty měšťanské pivovary dostávaly pod určitý tlak té šlechty, takže město koncentrovalo výrobu do jednoho postupně, což v Brně teda bylo v tom dnešní, když si vytkneme vlastně oblast dnešních ulic Dominikánská, Schillingerovo náměstí, Starobrněnská, tak tam postupně byl teda ten městský pivovar, který vařil pivo až do druhé poloviny 19. století. A vzhledem k tomu, že se nemohl dál vyvíjet, protože byl stisněn tím prostorem, a když si vybavíme třeba to dnešní Starobrno, jako obrovský je to areál, tak nakonec město skončilo s vařením piva úplně a tehdy se už rozjížděli. Od roku 1869 se uvolnil trh, bylo možné si založit pivovar kdekoliv. Nebylo to už žádným způsobem regulováno, takže kdo na to měl prostředky, tak se do toho pustil. A potom ty velké pivovary logicky pohlcovaly ty menší, protože prostě vyráběli levněji, měli třeba kapitál na to, aby si kupovali hospody, a ono už to bylo potom podobné, jak je to dnes. To znamená, ten silnější vlastně vyhrával. Nějakou dobu byla taková ta zlatá éra ve smyslu zakládání těch nových podniků a ty se potom mezi sebou vlastně buď pohlcovali, anebo se začali kartelizovat, znamená domlouvat, sjednocovat nějaké podmínky, aby ten konkurenční boj je nelikvidoval a se postupem doby ten počet těch podniků klesal, což vlastně platilo i v 90. letech, protože jsme měli nějaké množství pivovarů průmyslových v republice a pak se to zcvrklo na ten současný počet kolem 50. Ale vlastně tou výhodou té současné doby je ten obrovský boom těch mini pivovarů, který nám nahrazují ten počet a zvyšují tu zajímavost toho trhu, ale pořád prostě mají nějaký ty 2-3% jenom a těžko někdy zaberou větší díl, ale dělají ten trh zajímavější. Takže to bylo v rychlosti nějakých tisíc krásný let pivovarnictví. Jako. Ale ty jsi mluvil o počtu pivovarů. Co bys řekl o pivu? Jaký to pivo vlastně bylo? Bylo lepší, horší? Pilo se ho víc nebo se ho pilo méně tehdy?
Bavíme se třeba o začátku 20. století. Já vždycky dostávám otázky i tohoto typu a necítím se dostatečně fundovaný na to, na ně odpovídat, ale zkusím. Samozřejmě, když vezmeme nějaký pivo ve středověku, tak asi ta kvalita by nám úplně jakoby nevyhovovala, protože logicky hygiena byla katastrofální. Jo. Ty města neměly vodovod třeba. Jo. Takže jedna z těch zkazek tradovaných, které já třeba povídám, když procházím Brnem a povídám o té historii lidem, tak je to teda z Německa, ale tak tam měli prostě v Hamburku nařízení, že teda kále do potoka se nesmí ve středu třeba, protože se bude vařit pivo. Jo. Tak to je jenom pro ilustraci, v jakých podmínkách to pivo mohlo vznikat a že to nebyl úplně ideální stav. Pivovary často brali z toho obecního vodovodu, který je vždycky jel do kašny, která byla třeba na náměstí, tak pivovar si z toho bral tu vodu a zase nebyla na něco jiného. Takže prostě to byl jeden limitující faktor. A vlastně, když bychom se bavili po té průmyslové výrobě, řekněme o té druhé polovině 19. století, tak zase jakoby ta hygiena nemohla být tak dokonalá jako dnes, že jo, neměli jsme nerez, jo, byla limitujícím faktorem byla třeba chlazení, jo, používal se led, jo, ještě třeba v 60. letech v poličce 20. století se chladilo, celý ten provoz se chladil normálním ledem z rybníka, jo, to znamená, oni nasekali led a mimo jiné v tom byli třeba kapříci, kteří tam potom, když to tálo, tak uhnívali, že jo, takže asi taky není to úplně jakoby ideální, ten sládek si s tím nějak musel poradit s těma podmínkama, které měl, ale technologicky se samozřejmě furt ta situace vylepšuje, no, ale ptal ses na kvalitu piva nebo na tu jeho možná chuť, tak zase máme tady nějaký jakoby extrémy, bylo za středověku třeba vyhlášené jihlavské pivo, svidnické pivo, takže to mělo nějakou kvalitu třeba, brněnské ne. Brněnské naopak, tady byly velký problémy, 1353 se hádali sládci, no měšťané se ptali, proč to pivo není tak dobré, jak z Tišnova třeba nebo z Rajhradu, kde teče stejná řeka. A sládci házeli vinu na sladovníky, sladovníky na sládky, výsledek byl teda vydání nějakého závazného poměru surovin, aby se to nešidilo. Jo, takže jenom je to taková indicie, že nějaký problém tady byl a samozřejmě ty jsou i známé z jiných míst. A už jsem mluvil o Františkovi Ondřeji Poupě, tak ten vlastně na přelomu toho 18. 19. století začal zavádět nějaký vědecký přístup k vaření piva a vyvracet pověry, to znamená přidávání třeba bylin, jo, který to pivo se stávalo až nechutným. Jo. Z pověrčivosti se tam přidávaly různé věci, takže asi bych to úplně nedoporučil. On zas nebyl vyznavačem spodního kvašení, který to bylo vlastně, když si přečteme ty jeho spisy, tak to je asi tak jakoby jediná věc, která, v kterému potom ta budoucnost nedala za pravdu, že to spodní kvašení a to pivo plzeňského typu potom vlastně přehlušilo ty, jak my dneska bychom řekli, ale a stalo se vlastně dominantním a stále je dominantním. No a měl k tomu nějaký důvod, proč preferoval spodní kvašení? On tehdy to bylo známé, nebylo to spodní kvašení jakoby novinka, ono vlastně to, jak to známe z té historie toho plzeňského pivovaru, sládek Grol a podobně, tak je to zase vlastně nějaký návrat, tak jak třeba ve vínu je někdy jako dominuje červený, pak za 10 let bílý, tak vlastně to spodní i svrchní kvašení bylo sládkům známé, ale dominovalo to svrchní kvašení a bylo to dané jednak tím, že to pivo se rychle dostalo na výstav, mnohem rychleji a nebylo potřeba ho chladit významněji a druhá to bylo dané tím, že dostupností kvasnic. Jo? Takže on nedával v českých poměrech tomu šanci, ale třeba na spodní kvašení se vařilo v Jirkově, Poupě se tam vydal, jo, poměrně jakoby daleký místo, že jo, chtěl to vidět a napsal do toho spisu, že teda to nechce nějak kohanit, že to pivo bylo dobrý a že když to teda jako tam funguje, tak proč ne, ale jakoby větší rozšíření naděje tomu nedával a tam se teda zmýlil, tam mu potom ta budoucnost ukázala, že to bude jinak. V posledních letech si všímáme, že se tady zavírají i velké pivovary historické, různé národní skupiny je zavírají. O tom se bavit ani tak nechci. Mě by zajímal třeba, jaká je, nebo jaký byl příběh vyškovského pivovaru. Myslím tím dlouhodobě, jo, ne teďka posledních pár let. A ten se vlastně také zavírá.
No ten už je zavřený několik let a prostě je to takové jedno z těch tradičních míst. No. Jako ta historie původní si myslím, že je docela pozitivní. Já myslím, že nedokážu říct jednotlivý ty momenty, protože to nemám v hlavě, ale byl to klasický pivovar, prosperující, operující teda řekněme těch 20 km od toho komína a s českou účastí výraznou, který potom teda za té totality nevím, jakou měl úplně pověst, ale myslím si, že v 90. letech měl fakt strašnou teda pověst. Jo. A já jsem to párkrát pil a myslím si, že fakt ne. No a potom je tam ten smutný příběh té současnosti, kdy prostě není to, nebyl jenom Budvar, jako dlouhodobě jenom se vždycky tvrdilo, že to je jediný jako národní podnik, ale to nebyla pravda, že vlastně stát vlastnili ten Vyškovský pivovar a snažil se to teda pronajímat ne úplně úspěšně. Já si pamatuju, že když došlo k tomu pronájmu a vlastně nějakým způsobem se to zvedalo, jak se to zvedalo někde k těm, já nevím, možná 20 tisícům, ale dál už to nešlo a pak to zase začalo jakoby padat a když jsem tam byl ještě jako novinář na nějakém rozhovoru, tak ten chlapík, co to měl na starosti, tak na dotaz, kolik teda mají hospod jako vlastník, tak řekl jednu. A ta byla v tom areálu, no, takže to je možná taky trochu jakoby ilustrující. A druhá věc je, že si pamatuju, že když jsem se bavil s obchodňákama některých mini pivovarů, třeba ze Slavkova, takže se vlastně jako snažili logicky teda získat nějakou hospodu potom v tom Vyškově pro ten svůj pivovar, ale tam nebyl prostě, jsou i řada ještě míst, třeba hodně jako na severu od Brna, kde třeba ta kupní síla ještě není, nebo prostě o to ani není takovej zájem, tak jak v Brně. Když si srovnáme ceny, kolik my jsme ochotni zaplatit za pivo v centru Brna, tak je to třeba víc než v Praze, ale to prostě ve Vyškově platit nebudou, že jo? Nebo prostě příklad Zlomnice u Tišnova, že jo? Kde si nadšenci teda v bývalém objektu historického pivovaru udělali teda mini pivovar, ona je grafička, on je ajťák, jsou z toho nějakým způsobem jako nadšení, z toho genia tého místa, tak aj pojmenovali to Genius Noci, ne Loci, ale Noci, protože je to napadlo v noci. Jo. Takže to má prostě takový nějaký jakoby příběh a když prostě chtěli to pivo nabídnout v nějaké z těch restaurací, teda v těch klasických, řekněme, skoro až pivnic v té Lomnici, tak tam jako řekli, že sorry, ale Černá Hora je Černá Hora, nebo jako není to jako neúcta k tomu pivu zřejmě, ale je to no, o té ceně, že? Já ten příběh znám dost dobře, stejně jako vy bych řekl. A vlastně oni na to, Jana s Ivem, reagovali tak, že si naproti otevřeli vlastní podnik, naproti tomu pivovaru. Myslíš si, že bude mít tady ta celá situace, ty lockdowny, omezení, nějaký zásadní vliv na český pivovarnictví? A pokud ano, tak jak ho změní? No já jsem si říkal, mě toto jako hodně zajímalo. Přispívám do toho, do časopisu Kvasný, nebo teď se to jmenuje Kvasný, dřív Kvasný průmysl. A říkal jsem si, toto by bylo dobré zmapovat. Tak oslovil jsem pivovary, ty průmyslové, asi 13, 14 jí odpovědělo. Dal jsem jim pár otázek, vyšel z toho pak článek, který vlastně nějakým způsobem jakoby bilancoval ten lockdown. A na tom je to trochu vidět, jo, že vždycky říkáme i tady na Mendlovce, říkáme, krize je příležitost. To znamená, ale je to limitovaný teda v tom pivovarnictví kapitálem, ne každý si takhle může dovolit postupovat, že jo, takže kdo, že jo, třeba ty velký pivovary se starali o ty hospodsky, snažili se jim jakoby pomoct v té nelehké situaci a velmi pravděpodobně se jim to vrátí teďka tou nějakou věrností, že jo. Samozřejmě, když teda nemůžu vyrábět naplno, protože nemám ten odbyt, tak můžu rekonstruovat, že? A pak toho můžu využít v budoucnu, ale taky mě to může položit, protože prostě musím splácet nějaký dluhy z minulosti, kdy jsem investoval a odbyt mám nižší, no. Takže nevím o tom, nebo mluvil se o tom, že vlastně se zavřeli teďka z té jedné pivovarské skupiny dva pivovary.
ale to si nemyslím, že je důsledek teda lockdownu. Ten lockdown to spíš jenom jakoby prohloubil nějaký ten problém, který tam už byl předtím. A když se podívám na ty mini pivovary na Jižní Moravě, kde bych očekával, že by mohl být mnohem větší odpad, že přece jenom to nejsou kapitálově silné společnosti, tak nevím o tom, že by někdo zavřel. Já jak tě poslouchám, tak si v hlavě přehrávám takovou myšlenku, že vlastně pivovary velké jedou na stálost. A jako příležitost já osobně vnímám, že malé pivovary jistou stálost, ale vlastně různorodost. A teďka se dostanu teda do minulosti zpátky. Jak to s tou různorodostí bylo u těch pivovarů dřív? A bavíme se jako reálně třeba 200-300 let zpátky, pokud bude téma k tomu. No jako pochybuju o tom, že bychom to mohli vůbec srovnávat, jo? Že bychom přišli někde na středověku do hospody a že by si tam vybíral, jako, že chceš teda IPU, nebo jako, tak to svědnický. Jako, to se reálně jakoby objevovalo. Jo? Byly prostě ve městě taverny, které prostě kam přijíždělo teda pivo i jakoby odinut, jo? Ale myslím si, že ten vzorek někde, když byl vlastně na tom panství, tak tam vlastně absolutně smůlu. Jo? Tam jako nejen, že jsi nemohl vybrat, jako jaký pivo si dáš, protože na tom panství bylo jenom z toho jednoho pivovaru, a když to ten sládek uvařil blbě, no tak to stejně musel vypít, protože prostě neměl šanci. Jo? V tom městě, řekněme, to bylo barvitější, ale to, co máme my, tak to je jako za mě, je to zlatá éra pivovarnictví ve smyslu pro spotřebitele. Protože vybereš si, co chceš, vlastně obrovského množství pivovarů, obrovského množství značek, nemusí být nutně ani z tuzemska. To tady nikdy nebylo, jako v téhle míře. Já tady koukám na tu knížku, vím, že máš dobrou knížku o lidování v Brně. Mm. Máš ještě něco dalšího a případně co chystáš do budoucna, co se týče nějaké publikační činnosti? Tak knížek mám, já nevím, 9 asi různé velikosti, různých rozsahů. Většinou je to o historii o jednotlivých objektů, takže já nevím, Slavkovský pivovar, Polický pivovar, Ledování v Brně, to vydal Archiv města Brna, to je řekněme jakoby vědecká knížka, recenzovaná. Do budoucna, teď se nám schází hodně výročí. Jo. Rok 1872 je rokem vzniku spousty pivovarů, takže jsem z Brna, takže Starobrno vlastně vzniklo v té době. Ta knížka bude mít jako, vždycky je to jakoby o nějaké dohodě s tím, nemá jako smysl něco dělat, když to nikdo jakoby nechce, že jo. Takže nejlepší se domluvit s tím pivovarem, takže je potřeba se trochu přizpůsobit té představě, i když moje představa třeba by byla jako trochu jiná, takže to bude spíš tak jako zajímavosti. Sladovna v Rajhradě, vlastně největší humnová sladovna ve střední Evropě, kterou vlastní Bernard, tak tam jsem dostal volnou ruku, takže to by měla být vlastně monografie první, pokud já vím, teda první monografie na sladovnu. Nevím o tom, že by nějaká někdy jindy vyšla. Na sladovnictví jsou monografie, ale ne na jednu konkrétní sladovnu. No a třetí, aby toho nebylo málo, tak je 150 let pivovaru v Přerově, což byla taková vlajková loď českého pivovarnictví na Moravě. Říkalo se jí teda jako Moravská Plzeň. Filipe, my tady pijeme z takových hezkých pivních sklenic. A z čeho se vlastně pilo dřív? Co bylo jako bizarního, zajímavého, nebo byl tam nějaký reálný vývoj? Třeba na webu jsou kolikrát vidět, že si lidi odnášejí pivo v iglitových sáčcích. Kdy k tomu jako dojdeme to, i my? To úplně nemám jakoby zmapovaný, ale tak, že jo, to sklo jakoby je, že jo, my jsme nároční na to, jak má pivo vypadat. To znamená, my se rádi díváme do toho skla a máme k tomu různý keci, že? Ale prostě jinde, že jo, ta kamenina třeba tomu byla bližší, jo, že vlastně směl to líp chladí, že jo, nebo drží tu teplotu. Tak v těch nádob určitě byla jakoby celá řada i v historii, říkám, nemám to úplně jakoby zmapovaný, ale u nás prostě zvítězilo sklo, mimo jiné kvůli tomu, že rádi komentujeme cokoliv o tom pivu. No. To pivo je kálný, něco tam plave. No jasně, no. Tak to měli problém právě tady, to i v té knižce je popsané, ti první, co vlastně ty mini pivovary spouštěli, a oni vlastně byli i první v rámci republiky, Sentický kvasar, Pegas v Brně, 1992 tuším, tak oni se museli, že jo, z totality, ti naši tatínci, když bylo pivo kálný, no tak to bylo, že jo, to se nedalo pít, že jo, takže
oni začali vařit pivo kalny jako se záměrem, že jo, prostě s těma kvasnicema, prostě tak, jak to má vypadat, ale než si to ten spotřebitel zvykl, tak to bylo těžké, tak to museli vysvětlovat. No. To jsi mě připomněl jednoho Sládka, to bylo v nějakém středním pivovaru a ten mi říkal, že oni mají kvasnicový pivo, a že prostě se stávalo, že zákazníci to pivo vraceli, že bylo málo kalný naopak, jo? Že jako fakt chtěli to bahnitý úplně a říkal teda, že ty sudy musí jako extra do nich jako dávat ty kvasnice, aby to bylo opravdu kalný a ukazovali vzorek a to bylo opravdu úplný bahno. Jo? A pak ty lidi jako řekli, dobrý, tak tohle to jako spokojení, to správný kvasnicový, se kterým pak strávíš druhý den úplně někde jinde než v hospodě. Já si myslím, že aj jakoby ty dějiny nebo aj vlastně ta současnost, že jo, prostě my Češi prostě na to máme, jako každý má spoustu jakoby názorů na to pivo. Myslím si, že to je často pro vás jako Sládky třeba musí být jakoby obtížný vlastně to strpět, že jo, protože ti lidi, nechci říct, že by o tom, že tak logicky prostě ani já bych si netroufl to komentovat, protože prostě nevím, nejsem technolog, že jo, nedokážu všechno jakoby popsat, ale prostě ty komentáře k tomu pivu jsou možná jakoby častější než k vínu, že když si vezmeme vlastně, že jo, jak velké množství, nebo vína se vypije čím dál tím víc a úplně si jako nejsou jistý, že by ti lidi tomu jakoby rozuměli. Já jsem o vínu napsal spoustu článků a vůbec se nepovažuji za nějakého znalce. Často nerozeznám jako na chuť, nerozeznám ty odrůdy, a to si troufnu říct, že u toho piva se vyznám víc. Jo. A ty kritiky podle mě na ty vinaře jako není. Jo. Jo, že se lidi jako vychloubají, že třeba já nevím, jo, si dají tady, já nevím, Merlot, nebo nevím co, prostě co třeba někdo jiný si nedá, jo, ale že by kritizovali, že by dokázali jako rozeznat kvalitu a tím pádem po zásluze třeba zkritizovali, tak to jako ne, ale u toho piva bych si troufl říct, že ta míra kritičnosti u těch konzumentů je mnohem jakoby vyšší, protože prostě to dělá každý, že jo, každý prostě má pocit, že pivu rozumí a to tak asi není, no. Někteří z našich diváků, a vlastně já taky jsem byl s tebou na procházce po zaniklých pivovarech v Brně a vlastně i funkčních částečně, máš něco takového dalšího v plánu, nebo tady toto skončilo jako jednorázová záležitost? No, tam je jako vtipný příběh, že můžu říct ten vtipný příběh na začátku a vtipný příběh v současnosti, protože začalo to tak, že jsem dělal novináře a vlastně psal o turistických procházkách, které Turistické informační centrum dělalo pro Brňany. No a tehdy ta mluvčí toho TICu mě jakoby popsala, že já nevím, je po stopách Vítězslavy Kaprálové a já říkám, já teda vím, kdo byla Vítězslava Kaprálová, hudební skladatelka, která umřela poměrně mladá, Milenka Bouslava Martinu, ale jako co, já jsem na té procházce nebyl, ale co tam asi uvidí, že uvidí někde, kde bydlela, nebo prostě takhle popíše v tom městě ten průvodce. Já jsem říkal, proč děláte takové procházky, koho to tak jako zajímá, proč neuděláte po historických pivovarech v centru Brna. A ještě jsem tam jakoby vychrlil, co by tam jakoby mohlo být, jo? Takže reakce byla, tak si to udělej. Tak jsem si to udělal, vymyslel jsem si to, no, popsal jsem jim, co bychom mohli vidět. Ono je docela štěstí, že je to na relativně krátké vzdálenosti, asi kilometru, a začíná to teda katedrál Petrov, kde je náhrobek Sladovníka, a přes ten městský pivovar, kde byl ten Poupě, po současnost toho Starobrna, je tam asi 7 míst, 7 zastávek, a chronologicky to navazuje. To je náhoda, to je štěstí. Jo? Takže to dělám dál. A chodilo na to, bylo to dvakrát do roka, podařilo se to potom provázat s zeleným pivem, který dělalo Starobrno, tak se to dělalo na ten zelený čtvrtek, pak se to dělalo na den otevřených dveří Starobrna. To znamená, vlastně ten člověk se seznámil s celou tou historií, viděl ty místa v tom centru Brna, který znal jinak, neznal vlastně ten kontext, a pak přišel teda do té současnosti, tam si ho převzali, podíval se na tu varnu a měl vlastně celý ten kontext. To bylo perfektní, to bylo super. Přišel covid, takže logicky prostě se to zastavilo. A teď jsme to chtěli dělat letos, no a stát si vymyslel, že vlastně průvodce může být jenom někdo, kdo má nějaký papír, má nějaký certifikát, takže já jsem ho měl dostat automaticky, protože jsem vystudoval na historii, když stačilo jenom doložit, že jsem vystudoval historii na Filozofické fakultě. To se stalo v únoru, že jsem jim to tam dal, poslal do té Prahy,
A již v červenci přišla ta průkazka, jo? Takže stát si něco vymyslel, nebyl schopen to zadministrovat, protože se mu přihlásili všichni ti průvodci z celé republiky, potřebovali tu průkazku, že bez toho to nemůžou dělat. Takže proto to nebylo, jo? A teď to třeba na podzim zase někdy bude. A měli jsme vlastně spolu, že jo, jsme měli i tu druhou trasu, která byla z té historické Morávie do současné Morávie, což bylo vlastně zase jakoby zavázáno, že jo, na nějakou jakoby degustaci a možnost prohlídnout si tu současnost, takže z toho důvodu jsme to vlastně ani nemohli dělat potom dál. No a já jsem měl v hlavě, tím jak se rozšiřuje ten počet mini pivovarů v centru, tak jsem si říkal, tak proč jenom teda historie, že jo, přece jenom každý chce jako si to aj zkusit, že jo, tak proč si neobejít těch 5-6, kteří v tom historickém centru jsou a s tím, že někde by jim tam někdo povykládali z těch pivovarů a zase by dostali jakoby jiný ten kontext a bylo by to samozřejmě pro ně mnohem jakoby zajímavější. No a to nevím, jestli se uskuteční, protože vlastně, když jsem to chtěl dělat přes to turistické informační centrum, tak že je to městská organizace, takže je to svým způsobem propagace jakoby firem, takže s tím oni mají určitý problém, takže nevím. Co víš o Říčanském pivovaru u Brna? No, už jsem to moc nepamatuju, ale vím, že tam potom byl lihovar a potom lihovaru zůstaly sklepy, myslím, že? Myslím, že jsem v něm byl tam nějaký klub, myslím. Sladona tam byla dokonce. Jo, no. Takže matně a mám pocit, že jsem o tom psal nějaký článek na nějaký pivovarský web, ale... Jo, ten je stále dohledatelný. Jo, přiznám se, že už se mně stalo, a to je docela vtipný příběh, že je to příběh z Dačic, že se mě z muzea, na mě obrátili, jestli můj článek o dějinách pivovarnictví v Dačicích můžou přetisknout v nějakém sborníku. Tak jsem jim říkal, že jako bych jim svolení rád dal, ale bohužel o Dačicích jsem nikdy nic nenapsal. Přišel mail za den nebo za dva s odkazem na můj článek, podepsaný teda Filip Vrána, na který jsem zapomněl, nebo prostě jsem vůbec si ho neuvědomoval. Když jsem se podíval teda na tam nějaký seznam literatury, tak z toho mě jako plyne, že to se jako nedalo za hodinku napsat, to znamená, jsem musel jít do knihovny. Na místě jsem samozřejmě byl, to jsem věděl, ale že jsem jakoby kvůli tomu bádal v nějaké knihovně a počoval si nějaký spisky, tak... To si nepamatuješ. Tak to jsem si nepamatoval. Takže jsem se přiznal, ano, jsem autorem, prostě, jestli to teda chcete do sborníku, tak samozřejmě není problém. Ještě jdu do archivu, zkusím prostě tam něco, třeba se na něco podívat, aby to bylo jako pro sborník. Ale to právě bych chtěl vyzdvihnout, ještě jsme zmínili toho Pavla Jákla, s kterým jsem měl možnost se naštěstí setkat. A já, když jsem někam jel do Čech, tak já jsem měl třeba na Ohři, a abych proč si to všechno jakoby hledat, když vím, že ten člověk to ví. A to mě úplně fascinovalo, že já jsem prostě zavolal, řekl jsem mu, odkud kam jedu vodu, a on mě začal vyjmenovávat ty obce a začal, kde byly ty pivovary, a on má úplně jakoby věrně, já jsem se koukal, on řekl tu obec, já jsem si ho našel na internetu a on mě začal popisovat, on žádnou mapu před sebou neměl a začal mě popisovat prostě, jak ten objekt vypadá a co bylo kde a jestli se tam dá dostat nebo ne. Tak to jsem teda hodnotil jako, nebo dodnes hodnotím jako vysoce, protože to si myslím, že toho nejsem jakoby schopen. Jo. Jako za ty objekty, které jsem navštívil já, a nebudu toho schopen, a myslím si, že třeba Milan Starec, který dělá podobné věci a dělá je díl než já, takže taky mu sem tam napíšu, hele, jsou ve Webnu pod Pradědem, kde to bylo, a on mě odepíše, hele, hledej, jako taky jsem hledal, teď si to nevybavím, prostě jo. Protože prostě toho je tolik, no. Ale že si to ten Pavel jako pamatoval, tak to mě připadne neuvěřitelný. Přitom, když vím, jakou on měl spotřebu toho piva ještě navíc, tak je to obdivuhodný, no. A škoda, že umřel ten. Filipe, kdybys byl pivo, jaký bys byl pivo? Kde bychom tě našli? Byl bys v hospodě nebo v pivotéce? Byl bych asi v hospodě. A co bys byl za druh piva? Podle mě bych byl normální ležák. Normální ležák. I když jsem běžec, tak bych byl i ležák, třeba klidně, jako takovej ležák po běhu bych mohl být. Je ještě něco, co bys chtěl našim divákům říct? Tak pijte pivo, podporujte naše pivovary,
pokud vám to jenom trochu čas a záliba dovolí, tak se snažte být informovaní, nenadávat moc, psát sládkům, protože si myslím, že to není úplně jednoduchý řemeslo, nebo aspoň v té historii to tak bylo. A užívejte si to, no. Užívejte si tu rozmanitost a to, že vlastně si máte z čeho vybírat a ten výběr je čím dál tím pestřejší. Dnešek v Brně na Mendelově univerzitě s naším hostem Filipem Vránou, historikem, PR-istou, pijanem piva, Honzou Grmelou a Davidem Jandou. Moc vám děkujeme, sledujte nás dál na sítích, odebírejte a jak říkal Filip, pijte pivo. Díky Filipe. Děkujeme. Díky Filipe. Ty jsi byl celý život zvyklý pokládat otázky lidem v rámci své novinářské praxe. Jasně. Jakou nejzáludnější otázku bys položil sám sobě? Proč to děláš? Proč to děláš, třeba bych mohl položit, no? A jak to všechno začalo? Jakoby proč to děláš, to si myslím, že jsi schopen si odvodnit, že je to nějaké jakoby v uvozovkách jako neodbornější, ale takovej prostě jako skloubení nějaké záliby s tím, co jsem vystudoval a věnování se tomu, co jsem měl vždycky rád, to znamená historii jako takovou. A proč začal s tím, já to fakt nevím, jo? Protože já si strašně dobře pamatuju tu situaci. Pamatuju si, že jsem dělal genealogii té své rodiny. Já jsem příbuzný s herečkou Gabrielou Vránovou a vlastně s tím jejím synem Ondřejem Kepkou, což byl ten Honzík Majer z Arabely. A s těma jsem byl nějak v kontaktu a její bratr, tehdy žijící v Brně, vlastně ta rodina byla z té mé obce, což jsou Rašovice u Slavkova. Jakoby řekněme literární čina a její děda napsal knížku jedinou o té obci, jo, takže pro mě bylo zajímavé, oni měli nějaký materiály doma, to mě dali. A protože já jsem jakoby v té genealogii nešel jenom jako otec, děda, praděda, ale prostě vypisoval jsem si všechny ty Vrány z té vesnice a vlastně tam bylo pěkně vidět, jak ta moje linie byly ti sedláci a jiná linie byly ti, co neměli nic a pak se stali těmi tajemníky KSČ, jo. Takže to tam bylo jako pěkně jakoby vidět na tom jakoby mikrovzorku toho jednoho jména, té jedné rodiny. No a oni mě právě dávali kontakt na sestřenici, která byla v Kyjově lékařkou a já jsem tam zrovna nějak jel do toho Kyjova, přišel jsem do té ordinace a ona mě tak přivítala, když mě viděla typický vránovský ksicht. To byla jako věta, co mě řekla, jo, že jakoby to vysoký čelo a tak. No a ona mě potom dala všechny materiály o té žijící části té rodiny a tím jsem skončil. Protože toho bylo tolik, že bylo potřeba si to vyplnit do nějakého počítačového programu a to už se mě nechtělo dělat. A díky tomu, že jsem to neudělal, tak jsem přešel vlastně jakoby na něco jiného. Protože vlastně tam už nebyla jiná možnost, jo? Tam už to musel prostě provést, jo? A to by byly hodiny a hodiny vyplňování. A prostě v tom Kyjově jsem si vyfotil ten první pivovar a prostě doteď nevím jakoby proč. A tím to celý začalo.